Už je to 3 týdny, zhruba, já si myslím, že už to 3 týdny je. A tady máme tu jichu. No jo, to víš. No ty bláho, to je paráda. No to je přesně ono. No jo. Takže tohle je první vykvašená letošní jícha moje. A protože, ty bláho, to síla. Protože mám tady dneska k tomu úplně perfektní podmínky, tak budem dělat další jichu. A tady to možná ještě přefiltruju, protože nevím, kolik chytnu a kolik najdu kopřiv, jo? A tady jsou všude kopřivy. A ještě když se zkontroluješ, tak vidíš, že ještě nemají semínka, jo? Tak to je ještě dobrý. No tak tady něco nandáme. Tady mám ty své vrby, co jsem tady dával, tak já je aspoň uvolním, aby měli možnost dejchat. A začnu tady od zhora. Potřebuju dát tu káru, no, abych dal aspoň 2 ty sudy. Jsem to tady vysekal, ty kopřivy, no, ale hlavně jsem si uvolnil ty vrby. Ještě musím uvolnit ty na druhé straně, ty jsou taky úplně zarostlý. A jinak vrby se chytly, no. Tady mi je posekal ten vrba. No a tak tady se chytají. Takže jenom musím trošku uvolnit, aby prostě měli prostor růst. Tak jsme tady nazbírali, já myslel tím křoviňákem, to moc častě nešlo, hele. Já jsem to hrozně rozsekal na drobno, hodně toho propadlo do té trávy. A moc toho nebylo, takže nejlepší je ruční sbírání. A i když tam jsou kořeny, tak jsme se shodli s přispěvovateli, že ty kořeny se při té reakci vlastně rozpadnou a nemají už smysl. Jo, takže jde o to, aby ty kopřevy nekvetly, což nekvetou, ještě nemají semínka. Jo, vidíš to? To ještě není aktivní semínko, jo? To je ještě, jako, nebude to dlouho trvat, jako. Ale koukej, co jsem tady, asi půl hodinky jsem to tady takhle rval, naložil jsem také tu káru, myslím si, že tady to mi bude v pohodě stačit na ty tři sudy, takže těch 600 litrů jichy, jo?
No nic, jedem. Nikdo to za nás neudělá. Jsem zvyklý na ty kopřivy a stejně jsem popálený. Ale vůbec mě to jako nepálí, jako jak bych to řekl, že by mi to svědělo. Je to takový jako, spíš mě to šmejrá, jo. Není to nějak nepříjemný extra. Rukavice si beru na ruce, ale takhle, fakt mě to nevadí. A říká se, že to je na revma. Tak uvidíme, jestli budu mít revma nebo ne. A teďko není nic jednoduššího, než přenosit kopřivy z bodu A do bodu B. Ale tak, dneska vypadalo to dobře, tady mám dva narvaný, jako fakt to jsou napěchovaný sudy, jo. A ještě mi tady zbylo na jeden sud, to bude přesně tamhle ten, protože ten si ještě dneska přefiltruju, jo. Protože mám posledních asi 60 litrů jíchy, takže potřebujeme jíchu. Takže dneska to všechno zaliju jíchou a bude to. No, že teďkon čistě zalívám vodou. Jo, fakt jsem tam začal dávat kořeny, protože asi opravdu je to jedno, ty kořeny, oni se tam jakoby blemstnou, takže už se nikdy nebudou rozmnožovat, že jo, takže je to jedno. Jde fakt o ty semínka, aby tam nebyly, no. Už je to skoro tak, jak chcem, jo. Jo. Ale koukej, jak to tady mám úplně ulisovaný, jo. Prostě nemá cenu jakoby dělat nějaký slabý chlapce. Takže takhle. A teď hele, tady to je zase nějaký, tohle tak nějak jako zkouším, jo. Uřízl jsem zde plech. Jo. A teď on tam dám takhle ze zhora kamen. Jo. A ona to má, nemusím to promíchat, ale tu jichu by si měl vlastně jakoby pravidelně míchat, jo. Třeba, nevím, ale jako, ne, jako to promíchání, jako není těžký, jde o to, aby se ti, ona je takový vždycky jako smradlavý, no. Takže tady tím to je jako pořešení. Ale zatím to jenom nějak zkouším to teprve. Tak, hodíme víko, obruč, jo, a počkáme, až se nám doplní druhá. Jo, a zase pojedu někam, budu semdle. Ona si ta tráva vyleze nahoru, jo. Někam semdle, aby to mělo místo na ten škraloup.